Na telefónnej linke mám Tomáša Kašpara, iba pripomeniem tým, ktorí nevedia. Tomáš cez víkend súťažil na prvom ročníku súťaže Ben Wider Diamond Cup v Atenách. Ja som rád, že som ho nahovoril na túto súťaž. Som veľmi rád, že dal sa presvedčiť. Kvôli tomu, že Tomáš v Atenách zvíťazil. Zvíťazil v kategórii nad 95 kg. A získal aj absolútne prvenstvo a tým pádom získal právo aj prestúpiť do pro kategórie. Čiže cieľ sa Tomáš podarilo splniť, tak? Áno, to sa všetky. Všetko to klaplo, jak sme chteli. Vždycky sme mali cíle, jak sme si pokládali. Super, je to doma. Mám obrovskú radosť. Ja som si ho naposledy rozprával, to bolo v piatok skoro ráno, myslím, že okolo druhej. Ty si v tom čase sa akurát balil a odchádzal na letisko. Jo. Poďme rozprávať o tom, ako vlastne vyzerala tá cesta do Atén, ako vyzeral pobyt v Aténach a ako vyzeral návrat za ten domov. Povolal na poslední to ráno, pak jsme si psali, že jsem psal, že mu na dálnici, tak to bylo strašné. Jsem vlastně ve 2 hodiny ráno odjížděl na letiště, zima, mlha, vodí tak na 10 metrů. Už jsem hodně unavený z těch tréninků, ani nevím, jak jsem pořád na to letiště dojel. Byl jsem rád, že jsem byl rád, že jsem sednul z ty hale u toho gateu a nějak jsem odletěl do těch Atén a dostali se do hotelu nějakým způsobem. A pak už se začalo lepší, když jsem dostal sacharidy čím víc, jsem jich měl stěla, tak jsem byl víc při smyslech a bylo to lepší a lepší, ale když pak jsem se zase cítil špatně kvůli vodě, trošku v neděli ráno mě nebylo od žaludku, už jsem měl málo vody, asi žaludku na trávení, potom, jak jsem hodně dával, hodně sacharidy, jsem to snažil nasacharidovat, v sobotu byla taková, bylo to prázdnější ty svaly, nebylo to úplně dosacharidovaný, což jsme vlastně chtěli, to jsme to vlastně chtěli v finále udělat jakoby top formu v neděli až. To si myslím, že se povedlo, že tam to došlo tak, jak to mělo a doklaplo to, vyhrál jsem to. Já jsem viděl fotografie, které jste dávali na fanpage Extrifitu a objavili se ty fotky i na stránke Extrifit.cz. Ta forma podle mě byla velmi dobrá, to znamená, že ten povrch tam byl žilnatý. Máš pravdu, v sobotu to nebylo ještě tak, jako v nedělu, ale když to můžeš porovnat, v čem se změnil Tomáš Kašpar v nedělu oproti té sobotě? V čem si byl lepší? Bylo to určitě hlubší a tvrdší. Jo, to úplně každý mě viděl, tak jo, to je lepší než včera. Jako, jo, to je hlubší, jo, to je tvrdší, to je víc, jako, víc shape. A, jo, bylo to hrozně znatelný. Jo, ještě ty sachary to ještě stáhly víc vodu do těch svalů a bylo to daleko znatelnější. Jo. A plnější samozřejmě, protože tam to bylo ještě takový prázdný. Teším sa kvôli tomu, že sme hovorili, že v sobotu to môže byť nedocukrené, že rozhodnúca bude tá nedeľa, kvôli tomu, že v nedeľu sa súťaží od nuly. Ako si užíval semifinále a finále? Tam si som už hodne unavený. Už som chcel to mít za sebou, bylo to už dlouhý, že tu formu takhle můj jsem směřoval prostě po 2 dny. Už je to, jsou to ty poslední závody vlastně, jakoby, už poslední, za těch 7 měsíců, co se vlastně chystám, jsem v dietě a už to cítím, už si potřebuji na chvilku jenom na chvilku odpočinout, už to bylo moc, no, už jsem unavený a před všem mohl umodlit, aby to bylo za mnou ty závody, no. Už si odpočinout. Když jsme se spojili po semifinále, tak si mi vravil, že ten Hopper, že to je vlastně ten největší konkurent tvoj, že v zákulisí nic moc, ale na tom pódiu, keď stál vedľa teba, až tak sa nestrácal. A po semifinále veril si si vo víťazstvo, alebo si bol, nie že na pochybách, ale bol si si taký trošičku neistý, že či zvíťazíš. Tak určite si nejsem istý už ničím, ale po tom Arnold Classic vlastne, že taky si mysleli, bo vypadalo to všechno dobře prostě a pak výsledek byl prostě obvod nad tím Hofferem. Skončil, takže člověk, dokud tam fakt nestojí a nemá to v ruce, tak už není jistý. Ale tak lidi tam chodili, říkali, jako, že to je jasný, že vyhraju, tohle je nejlepší a tak. A tak to člověk jako podpoří zase a to se říká, tak jo, tak to dopadne. Ale furt stejně tam takový červík tam hlodá, že co když ne, že to neklapne. On vypadal vzadu, ten Markus, hrozně měkký, byl prostě nedolísovaný. Což právě potom zase na tom pódiu se to docela svítilo a na těch světlech, protože jsem to byl svotek patrný, jsme mě podali víc méně skoro všichni stejně, jako to svotek definičně, no, a to bylo vyrýsování. Ale realita byla jinak, že potom, kdo to viděl naživo, tak to bylo jiný. Nevím, ty fotky, Favel říkal, co fotil asi, takže prostě mu to nešlo fotit, jakoby, že nedokázal z toho vytáhnout jako nějaké lepší ty, co jsem viděl od jiných fotografů taky,
díky tomu světlu, nebo nevím, proč se tady nezbudí na to, prostě tam všichni vypadali stejně, co do vyrýsování skoro, jo. Takže objemově na to jsme byli tak nějak podobně, velikostně, a teďka měl za vyrýsování a bylo to všechno takový stejný. Takže někdo měl potřeba ta zek, jo, něco všichni stejný, nebo jo, prostě to je... Ale myslím, že jsme nesmyslili nikdo, tam to bylo těch fotek, jo. Ale realita to byla jináčí, což bylo vidět na těch fotkách, na těch fanpagech a na těch facech, že prostě tam pusto záta, že na to tam byla, jo. Na těch fotkách spolu, a to vypadalo hladký, kulatý, prostě úplně v objemu. Ja som si myslel, že tie fotky nevypovedajú o nejakej aktuálnej situácii. Aj všimol som si to, že bolo tam svetlo zo spodu. Boli tam také diery v osvetlení. Ja som niečo podobné zažil na majstrovstvách sveta v Ekvádore. To pódium nebolo rovnomerne nasvietené a nebolo ani to svetlo veľmi kvalitné. To znamená, že nebolo vidno z diaľky, nebolo vidno tie detaily, ale keď človek prišiel bližšie k tomu pódiu alebo mal nejakú lepšiu optiku, tak videl všetko to, čo vlastne vidieť mal. Sme vo finále. Nastupuješ na súťažné pódium. V zákulisí si videl, že je to výrazne lepšie, ako bolo to na semifinále. Myslím, že už si nepochyboval o tom, že to hlupého dáš dole. No, tak myslím, že prostě, že to dokáže, že to prostě dopadne. Že jsem prostě lepší, viděl jsem to, že definičně on je jinde úplně než já. Prostě tvarově mám pěkný ruce. Pěkně Vojtevice dopředu, kde se jste jako hodně se s myslím jako pasovali, ale jinak jako co do kvality, tak to bylo úplně jinde, jo. To z těch fotek vůbec není právě patrný. On i sám jako prostě tu porážku přidal velice dobře, prostě korektně, kluk v pohodě úplně, jo, že mi to tleskal, objevám mě prostě, jo. Takže úplně, takže to bral, viděl to taky sám, že je to tak, jak má být. Lepší. Jak mám byť. Teším sa. Videl som fotku, ako ti dvíha ruku nad hlavu prezident IBB Rafael Santocha, preberáš titul a pohár pre absolútneho víťaza. Áno, presne tak. No. Otázka. Po 17 rokoch som to dostal. Ešte, to nie je po 13 rokoch, to je po 2 rokoch, odkedy si sa vrátil na súťažné pódium. Jo, tak? To je ono. A to je 17 let, som chytil činkne ruky, to je doba. Splnil sa určite sen. Ja som veľmi rád, že tento sen sa splnil práve tebe. Už aj kvôli tomu, že sme sa bavili o tom, že čo budeš robiť po súťaži. To znamená, že ako vyzerala vlastne tá cesta domov? To by ma ešte zaujímalo. Tak to bolo taký pekný, no to som vlastne neříkal. To som po polnoci odnávodil sen, to bolo, že závody byli do 9 hodín. Tak myslím, možná ešte díl, že už sem to zpívalo. A postrchoval jsem se a rovnou jsme jeli na letiště, protože ve 4 hodiny ráno jsme museli být na letišti, už jsme byli od check-outovaní z hotelu, takže už neměl cenu ještě být na hotelu, neplatit další noc, takže jsme vyrazili na letiště, které nás odvezli tam řekové, krámy, tam mají ty krámy, které tam výživy, nás tam odhodili na letiště. No a od půlnoci jsem byl na letišti někde, v hale jsem seděl u McDonaldu, kde jsem si dal konečně nějaký burger. Od té doby jsem do 4 hodin byl tam, na chvilku jsem se natáhl na lavičce. Asi hodinku jsem se prospal. Odletěli jsme do Mnichova, kde jsme cestupovali. V Mnichově jsme měli 3 hodiny, zase čas ještě na letišti, takže zase jsem se plásal další 3 hodiny v hale na letišti v Mnichově. A pak konečně teda už jsme letěli do Prahy a z Prahy se ještě další dělali 2 hodiny autem po dálnici, kde jsem tam byli. Zase ještě cesta autem, no, tak jsem se dostal do mě odpoledne asi. Kolem 3 hodiny jsem konečně dorazil. Ale si konečně doma. Mě osobně těší to, že mal si masivní podporu fanoušikov. Já jsem to sledoval na fanpage. Ty lidé se těšili z tvojho výsledku. A když ještě vlastně netušili, či vyhraješ, alebo budeš na druhém místě, to znamená, že byl tam ten súboj s tím Hope, tak tě podporovali. Aký to byl pocit vidět, že vlastně tak jako povedzme Jara před nějakými 3 rokmi, keď súťažil na Olympii, tak teba na Diamond Cup podporuje v podstatě celá ta kulturistická komunita. Super, to je to hrozně příjemný, protože jsem přišel svými komentáře, že mu lidi podří palce, že to sledujou skutečně ty aktuality a jako s tím člověkem musím to prožívají, prostě, že čeká, jak to dopadne, ale je to hrozně příjemné, je to cítíte podpora. Když pak Denis Loginov se psal, že mě Rusko drží palce a takhle, tak člověka hrozně zvedne. Tak se říká tak, tak se dalších 5 hodin se nenapiju. Jo, pohoda, jako, prostě nebudu pít.
Nevadí mi to, prostě, jo. Lidi mi věří, podporujou mě, tyho, tak prostě musím to vyhrát. Loginov Eba, pripomeňte, Loginov je človek, ktorý má na starosti Fitness House a organizuje budúci rok, či v roku 2014, presne 1. novembra, profesionálnu súťaž. A vlastne ty si dostal od neho veľmi, veľmi zaujímavú ponuku. Učí sa po rusky? Jasne. Učím sa rusky, vlastne tá ponuka je závislá na tom, jestli budú schopen sa domluviť rusky, jestli budú niekto schopen domluviť rusky a pokud áno, tak mám otevřené dveře v Petrohradu. Presne. Loginov mi to potvrdil pred 10 minútami opäť. A s tým, že prepustila mi tam aj nejaký náhľad dohovoru medzi IBB Pro League a medzi vedením Fitness Pro House, čiže tá súťaž je definitívne potvrdená. Za niekoľko hodín idú prevádzať peniaze do Spojených štátov. Ten poplatok, ktorý vlastne musia zaplatiť pre IBB Pro League. Dvere tam máš otvorené. Ty si členom Xtrefit tímu. Aká bola reakcia vedenia Xtrefitu alebo Xtrefit týmu? Videl som, že tí chlapci ťa takisto podporujú. Jasne, jasne. Tak ja som vlastne cestoval vlastne s Pavlem Vatkem z Xtrefit týmu, s redaktorem, ktorý vlastne informoval o tých aktualitách, a to všetko to dáva na Face a boli sme vlastne dávali spolu, sme spolu prošli. Takže vlastne Xtrefit tým sem na sebou, tak ho ich to řeknu. Takže všetko, ovšem už videli všichni. Ja som začal hovoriť o tých cieľoch a plánoch. Čo budeš robiť aktuálne teraz? Viem, že idú si vianočné sviatky, to znamená, potrebuje si oddychnúť, tak? Presne tak, nech si užijú fakt Vánoce, ja som sa hrozne tešil, že si hlavne odpočnú, nebudú muset odpočnúť do interního tréninku od tej doby v tom zápsahu proste a od jídla, dám si konečne, co budú chtít a fakt si to užijú, odpočnú si. A po novém roce už zase do toho vrhnem znova, přibrat maximum hmoty, zachovať nejakú pěknou kvalitu a udělat nějaký maximální progres, aby ten podzim profesionální debit stál za to a nestál jsem tam jenom do počtu. Tak já verím, že tak to bude. Ďakujem pekne za rozhovor. Já iba pripomeniem, pri telefóne som mal Tomáša Kašpara, ktorý zvíťazil na súťaži v Atenách, ktorá mala názov Ben Wider Diamond Cup. Vďaka tomu, že zvíťazil, získal právo žiadať o profi kartu. A ja verím, že v budúci rok sa stretneme s Tomášom na súťažiach v Európe, čo to znamená, že Nordic Pro, myslím, že tá súťaž v Rusku určite. A uvidíme, akým spôsobom sa bude ďalej vyvíjať tvoja kariéra. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za rozhovor, prajem všetko dobré. Ja ďakujem moc. Ďakujem moc. Čau.